Ahoj, já jsem Laci. Naším dalším hostem je Jan Krčmář. Ahoj. Jan Krčmář je předseda... Já vám děkuji za pozvání. Počkej, ty nejsi Jan Krčmář. Kdo to byl? Kde jste se tu vzali? Já to možná vysvětlím. My jsme se s Lukášem před několika lety potkali náhodou v jednom baru, kde mi kamarádi, se kterými jsme ten den zapěli dítě jednoho kamaráda, najednou oznámili asi v jednu hodinu v noci, v pokročilém stavu, že vedle v místnosti sedí můj bratr. Já jsem řekl, já bratra nemám, já mám dvě sestry. A oni mi řekli, ne, máš tam, i tam sedí tam tvůj bratr. A já jsem si říkal, jděte pryč, to je vlastně blbej for, nemám čas. Jo. Ne, fakt, jako tam sedí tvůj bratr. Pak mě odtáhli do vedlejší místnosti, kde seděl Lukáš. Tvůj bratr? Můj bratr. A který se takhle na mě díval a trochu stydlivě se takhle na mě mával, protože mě už předtím zahlédl a já jsem si nevěděl rady, jestli to je důsledkem alkoholu nebo ne, ale opravdu se ukázalo, že mám dvojče, o kterém jsem nevěděl a poměrně rychle jsme si ověřovali, kde byl můj a jeho otec v roce, kde jsme se narodili. No a kde se to potkalo? Potkalo se to, no naštěstí se to nepotkalo, protože v době, kdy se Lukáš narodil, v tom roku předtím byl můj otec potvrzeně nebyl na území Československa, protože moji rodiče opustili v roce 81 Československou republiku jakožto nepřátelé režimu a můj táta nesměl zpátky na území ČSSR vkročit až do roku 89. Což vás zachránilo z bratrství. Je to tak, no a od té doby se občas jako s Lukášem vídáme a je to pokaždé divné, protože je to jako dívat se sám sebe do zrcadla, nebo pokud víš, jak je občas nepříjemné vidět záznam sám sebe, jak člověk mluví na videu, tak je to, když já se bavím s Lukášem, tak si vidím sám sebe občas a třeba hráli jsme spolu. Je to peklo, souhlasím. Je to peklo, hráli jsme jednou spolu a v jedné kapele dvě hodiny a já jsem hrál na bicí, Lukáš hrál na basu, já jsem se na ně díval a říkal jsem si, to je divné, já vůbec růžovou nenosím a na basu nehraju. S tu celou dobu. Ale takže je to docela... Takže na tomto ztroskotal ta spolupráce té kapele. Tak jo, děkuju za rozhovor, bylo to inspirující. Jo, děkuju, já jsem sloužil, bylo to fakt příjemný tady u vás. Lukáši, matej. Sorry, no. Zmysl.